jestli to ona, doufám, že ano. No a teď ještě, protože jedno měření, žádné měření, že čím víc měření uděláme, tím jsme z větší pravděpodobnosti vyloučili nějaké náhodné chyby. Tak je tam problém, kterou to hledání minimá? To hledání minimá je problém v tom, že mi to dlouho nesvítí a že bych musel tady měnit citlivost té žárovky. Což se samozřejmě jde, ale pak zase se stačí kousek posunout a ono zhoří. Že to je jenom technický problém, že tady si žádným přepínáním citlivosti to maxima neporadím, že? Toho minima, co se můžeme hned pokusit, že? Tak půjde se, tady to nesvítí a dlouho to nesvítí, že? Tady mám takovou oblast nejistoty. Tady bych přepnul na citlivější žárovku, tak zase si to zpřesním, zase na citlivější, zase si to zpřesním a najdu to velmi přesně. Ale stačí se nepatrně něco, co posunout, stačí se takhle na to šáhnout někde. Tím změním polohu toho uzlu, ta žárovka mi zhoří. Jo? Takže to je, jako v tom je ten problém. Takže tedy, když mám tyto tři pozice, no, tak si je měřím a spolehně budu zdržovat měřením většího počtu těch míst. No, vidím, že tady mám, nebo já teda vidím, co vidím, ale není důležité, ale možná, kdybyste to viděli, by to bylo lepší. Že já ten metr dám tak, aby na to bylo vidět. Čili vždycky od kraje té stejné části toho kolíku, čili odsud, je to asi 35, že? Nebo 34, že? Tady to bude asi taky na 34-35, že? No, takže teď se podívejme na to, jak je to kvantitativní. Tak tady mám uveden údaj na tom generátoru, to je to řízené krystalem, 433,9 MHz. Frekvence F znamená se 433,9 MHz. Proč zrovna tato frekvence, proč ne třeba 5 nebo 10 MHz víc nebo méně? Souvisí to s radiokomunikačním zákonem. Prostě tohle to vysílá. A není možné se pouštět takovýchto exhalací v oblasti elektronického vedení. A toto je zrovna volné pásmo. A takže proto řízeno krystalem, proto přesně tady to. A teď když tedy, jo, tady mám kalkulačku, čili mám kalkulačku, můžu počítat celou domy z paměti, čili 3x 10 na 8 děleno 433,9 krát 10 na 6 rovná se 69 cm, což je 34,5 cm. Čili vidíme, že nám to docela pěkně vyšlo, že to lambda půl docela odpovídá, ale toto je, musím pozorit na věc, kterou se zapomíná ve školách, když se o tomto mluví. To, že to má zrovna takovouto rychlost, to souvisí s tím, jak je zkonstruována tady tato soustava vedení. Kdyby to mělo jiné průměry, jenom vzájemnou vzdálenost, tak by ta rychlost mohla být nikoliv, co by vyšla. Ta rychlost světla tedy s tím souvisí celá délka. By nebyla, samozřejmě ne vyšší by nebyla. A mohla by být menší. Že to ne automaticky každý takovýto systém má tu vlastnost, že při výpočtu toho, té frekvence, nebo záleží na tom, co chci spočítat. Že my jsme tady si ověřovali, že to odpovídá, že hypotéza, že rychlost šíření signálu odpovídá rychlosti světla, za rychlosti světla je souhlasu s údajem o frekvenci, který je samozřejmě správně přiřízený krystalem. A tohle samozřejmě nemusí být pro jakýkoliv systém, kde se něco takového děje, protože tady se nám nešíří elektromagnetické vlnění ve vákuu. Tohle to je šíření elektromagnetického vlnění podél vodičů, které mají na každý centimetr délky výlučnost a mezi dvěma vodiči na každý centimetr nebo jenom svou délku nějaká kapacita, že oni mají kapacitu, jsou to vodiče blízko sebe. Představuje vlastně polepy kondenzátorů, které jsou takto sériově zapojené a mezi nimi